To není kladivo, to je dusadlo. Dusadlo. Krumpáč, to jsem včera dobýval pařez tamten a svině, to ještě... Toto jsem... Nedá si nic říct. Víte, to ještě... Hele jo, půjde. No a pak jsem to chtěl tím urazit a zbylo z toho násada a tenhle ten 20 kilok. Já myslím, že to nemá dělat chlap, který mu je 2,90 tohle.